Víš, na nádraží, jasný. A psal, na zvířata květiny teď miluji, svět kněčichý a bolestník. A říkal, v tobě je dobroty, jak v prdeli mezi, ty nemiluješ nic a nikoho. Vítám vás tady všechny na festivalu Performance, na pátém ročníku festivalu Performance, který nese téma hlad. A vítám vás na zahájení výstavy, která je věnovaná Milanovi Kozelkovi. Autorkami výstavy jsou Sráč Sam, Denisa Vitalová, Alena Zikmundová. A já předávám slovo Denise, aby nám k výstavě řekla něco. Tak já myslím, že je to děkudárně za slovo a myslím, že je to pro všechny velmi smutná výstava. A to protože tady není autor a není tady vlastně ani skutečná kurátorka výstavy. Ta výstava se jmenuje Rádio Kozelka a my jsme vlastně byli zváni galerii Ferdinanda Baumana pro uspořádání té výstavy. Sráč jsem s tím zpočátku nesouhlasil a to protože dělat výstavu Antonovi jako těsně po jeho úmrtí nebo jako nedaleké době od jeho úmrtí je velmi komplikovaná věc, ale nakonec po zvážení toho, že takové úvahy, kdyby tady Milan byl, tak pravděpodobně by se festivalu Performance účastnil, tak jsme s tím souhlasili. A ta samotná výstava asi nepotřebuje nějaký hluboký koment, protože je velmi jednoduchá, hovoří snadno sama. Je postavená na třech věcech, to je, nebo na čtyřech věcech, to je fotografie Milana Kozelky, readymades a záznamy jeho zvuku, teda jeho hlasu. A to, jak je tam popisováno, že ta výstava je stlačená do průchodu mezi Smečkami a mezi Štěpánskou, tak to vlastně popisuje ten samotný koncept nebo ten její způsob práce, kdy ona pracuje formátem komprese. Ale ne ve smyslu nějakého minimalismu, že by redukovala ty věci na minimální tvary, ale ve smyslu jako skutečného stlačení informací. Vystaví v Praze v nějaký galerii a už je mape, pak se dostane do Německa, už je supermarket. Nahodno, to nemá žádný význam. Nemá to význam, si mysleli, že jo, nemá to význam. Když někdo píše, víš, co má význam, číst. A dále je Milan ještě spojený s novým výstavou květinami a to květinami, o kterých hovoří v tom zvukovém záznamu. A ty květiny byly vysázeny právě na centru klinika, sázela je tam před třemi týdny, myslím zhruba Kateřina Krejčová. A jsou to květiny, které právě Milan trhal sama na chatě při tom rezidenčním pobytu, ze kterého je ta fotografie a vlastně i ty rekvizity. Takže potom, až půjdete zítra na kliniku, tak tam můžete na Milana vzpomenout a tam si udělat tu tichou minutu za ně. Takže díky, že jste přišli a hezkou vernisáž.